Dobrý den, dámy a pánové, já teď akorát jdu na chodbu a řeknu vám hnedka proč. Dneska jedeme hlídat Buddyho a mega se na to těším, ale to bude až odpoledne. A teďka dopoledne, já chci překvapit mamku, protože dneska přilítají se Charlie z Tenerife. Já chci vytřídit v koupelně gumičky, sponky a skřipce a tak dále, protože tam v tom máme mega bordel a jedu teďka pro nový, protože chci, aby tam jakoby i nějaký byly, protože nám to furt mizí, nechápu proč. Řekněte mi holky, že se vám to děje taky. Takže jedu na chodov pro nějaký gumičky a skřipce a pak to vytřídím, takže to vám rychlostí ukážu a potom pojedeme hlídat Buddyho. Tak to mám nakoupený, dámy a pánové, mám z toho mega radost a ukážu vám doma, co všechno jsem koupila. Tak, já už jsem přijela, jdeme na to. Takže jsme tady v koupelně a já vám ukážu, co všechno jsem koupila. Tam miluju. Tady máme takovýhle skřipečky, takovouhle čelenku, gumičky a gumičky. A ještě jsem koupila pohledy pro Angie, protože je na soustředění, ale podle mě vám je můžu ukázat, protože už je víc bude. Jsou úplně dokonalý. Takže tyhle ty dva jí pošleme s Tomášem a úplně to žeru. Ale to nemá nic společného s koupelnou, takže tak. Tak, jdeme třídit. Tak, tady jsou tyto dva koše, který teďka jdeme vytřídit. Takže vy to máte dobrý, že to máte rychlý, hele. Tada! Takže tady máme skřipečky, gumičky, tady jsou malinkatý skřipečky, sponky, tyhle ty nadrdol, hřebeny a čelenky. Takže to mám hotový a ještě chci tady trošku poklidit koupelnu, aby měla mamka radost, až přijede. Takže tak. Já mám uklizenou koupelnu, už mám foťák, protože já jsem dopoledne nechtěla natáčet na foťák, protože jsem ho neměla ready a tak. A teďka jedeme za Buddyskem už. Za štěňátkem. Mimochodem čau. Tomáš totiž spal mega dlouho. Jo, jenom že teďka jakoby se stříhá asi 2 hodiny už video, takže. To jo. A já jsem uklízela barák, zalívala jsem kytky a všechno, aby mamka měla radost. Neuklidila jsem sušičku ještě. No to nevadí, tak to udělám potom. Jo, takže a teďka jdeme za štěňátkem, takže ho uvidíte i pořádně. Lépe ho budete moci poznat v dnešním videu. Přesně tak. Takže určitě se na vás hodně těší. Ano. Tak my jsme teďka venku, já tady venčím strejdovýho psa, který teďka u nás je, který ho hlídáme kvůli tomu, že je na dovče. Takže tady máme takový jméno, jakože ideální, když mám Amy, protože jsme taky Amy ten pes, že tohle je Amyna. Tu venčíme tady, ta už čuchá náš oběd, to samozřejmě nemáme nic, mekáč nebo tak, takže tu venčíme. Vůbec jsem teďka nebyl v mekáči pro jídlo. Přesně. A potom tady on ještě nemůže chodit moc venku, protože není naočkovaný a i se bojí bobeček. Tak Amy tady hlídá Buddyho, aby nebyl sám doma předtím, protože Amy teď přijela, tak já jsem vzal oba bobečky a jdeme ven. Takže tohle je náš bobeček Buddy, takže vítej v našem videu. No. On chce domů už. Takže dáme vyčurat Aminu ještě a jdeme s babičkem zpátky domů a tam uvidíte, jak už je tam happy, už si tam zvyknul a pobíhá tam happy a tak. On se bojí venku, tak jdeme rychle dovnitř. Neplakej. No jdeme už. Už jdeme, ano, jdeme. Neplecha ukončena. Hrozně zlobil teďka, všechno tady kousal. Jsme mu museli dát takový ten stojánek z mekáče na jídlo, aby měl něco napití, aby měl něco atraktivního. Ten dorostupo a jeje. Čupak. Možná si nechce čůrat. Nechceš čůrat? Počkej, pace. Hodně se schoval. Takže změnil polohu takhle na kopci, úplně na nejvejš. Já vidím puf, jo? No a tady si můžete všimnout, jak se mu zalíbila ten stojánek na to pití. Takže to musím teďka uklidit, protože to tady trošku rozcupoval. No a teďka uvidíme, jak dlouho mu vydrží jeho nepík, protože minule spal jak bylo třeba 30 minut, pak se on se probudí, zívne si a jde zas do akce a potřebuje hned akci prostě a nevydrží prostě chvilku ani na místě, prostě si chce furt hrát a tak dále, takže uvidíme, jak dlouho mu vydrží tady jeho chill mood odpolední teď. Vejď. Ouška, jak má takhle do strany, koukej. Má ten čumísek přilepený na ty sedačce, úplně takhle. Koukejte, kdo už se nám vzbudil! Tady se někdo vyspínkal už. Ahoj, bobečku! Čauky, ty jsi takový hezký strakatej. Tak rostomilý. Ano, a ty taky, ahoj. Oba se vzbudili. Oba se vzbudili.
A to je. Tady vidíte, jak je hrozně malinkatej, takovej bobečkovej, hrozně ještě. Protože on bude normálně pak jak třeba velký jako. Tak takhle. Třeba takhle, no. A takhle vysoký. Takhle vysoký. Koukej, jak budeš vysoký. Takhle. Ale co tady máš? Sloníka. Hele, to. Sloníka. Tohle to má raz. Já? On to umí pískat sám, koukejte. Jak to odstrčil. Úplně, jdi pryč. Nechci to. On zase spí. On chce spinkat ještě asi. Dámy a pánové, takže je to unavené štěňátko. No, ahoj. Už to vypla, už můžu začít tady dělat lumpačiny. Co ty, ty si nechceš hrát? Hop. Hele. Hodně to lívnul. On si tam takhle háčnul a takhle tam pobečkuje. Už jsi k nám? Ne. Ne, on si bobečknul dál. On je takový roztomilý miminečko, pojďte se na to podívat. Co jste děláš? Tak a dámy a pánové, já se budu muset pomalinku s vámi tady, nebo jakoby ne, ale jakoby jo. Odcházím od Tomáše teďka. Protože jdu s kamarádkou na premiéru novýho filmu, jak se to jmenuje. Tomáš na to chce taky tyto o, jakoby podle pravýho příběhu, o klukovi, co hrál videohry z nějaký chudý rodiny a potom jde závodit v reálném autě, ne? Nějak takhle, nevím teďka přesně, jak se to jmenuje, každopádně se na to hrozně těším a jdeme teda na premiéru a Tomáš má pak sraz se svým kamarádem, takže se trošku jakoby rozdělíme, ale pak se zase setkáme, protože jedeme pro holky na letiště, pro Charlie a pro maminku, který přijítej z Tenerife. A to, já jsem tam původně neměl s Amy a teďka ale zavolal Amy teďka, jestli by tam mohla sjet, protože má nějaký důležitý kol a Amy na mě. Nemohl bys tam se mnou sjet, já se bojím. Protože já musím. Takže jedu taky na letiště. Jo, protože já musím jet velkým autem. Protože musím jít velkým autem kvůli tomu, že mají kufry a nevešli bychom se do mýho, to znamená, že bych musela řídit velký auto a nemám to ráda zatím. Necítím se v tom úplně komfy, protože nechci prostě odřít auto mamce. Takže tak a Tomáš je tak zlatý, že pojede se mnou, takže mám radost. Takže jo. Se máte ještě na co těšit, Buddy Sick je nejvíc bobeček, ale mega zlobí. Že jo? Zlobí, tady schazuje věci. Zlobidlo je to, je to zlobidlo, Marie. Hodně rád kouše věci a schazuje věci. Ano. Je to tak? A to nevypadá. Že nevypadá? Vypadá tak nevinně. Vypadá jak nevinný bobísek. Ale není tomu tak. Není tomu tak.